Takže lidi, čau, samozřejmě vás je Regen. A jsem tady zase ohledně hry Torchlight. Takže lidi, když tak, tady teď konc budu moc pokračovat. Ano, dozajista, tady ve herní hry Torchlight, takže půjdeme tady na věc. A lidi, já se tady na to teda docela dost těším, takže půjdeme už hrát hru. Takže jdeme na věc, jdeme teda hrát hru Torchlight. A já se na to těším lidi. Teď tohle ten díl zaměřím na to, že budu vylepšovat zase hrdinu. Potřebuji zase vylepšovat a chci, aby hrdina byla na co nejvyšším levelu. Asi budu vylepšovat věci mimo to, protože potřebuji, aby hrdina měla vylepšené podání. Věci, aby mohl se porazit od draka. No, to jenom čeká na to, že bude zničen. Ten už na to jenom čeká. To už chce ho zničit, to už ho chce zničit, to rozseká. Na kusy ho rozmátit. Kde je tady? Zelené sluníčko, opět vyskočilo, že ano? Tak to ne, to nebude vyskočilo zelené sluníčko. To by asi tak nešlo. Nebude vyskakovat zelené sluníčko. No nic, jdeme za nějakými příšerami. Tady už nějaké. Počkej, bude to jedno. Zničit. Jdeme rád ničit, ale to jako správně na městě. Tak to dobře, tak budu vydávat peníze aspoň, že budu vydávat peníze, než se vydávat peníze teda. Bude mít nějaký maximum pobyt. Cože? Budu vydávat peníze. To je dobrý. Budu mít vydávat peníze, bude to v pohodě. Bude to v pohodě. Bude to v pohodě. Co by kozy kostry? Péče, kozy kostry. Kostry moc. Já to musím dát. Něco udělat musím. Něco málo musím udělat. Tady s tou armádou. Armáda je slabá, potřebuji zesílit. Potřebuji zesílit armádu. Svoji armádu potřebuji zesílit, tak zesílím a budu mít cenu. To je dobře. Zesílím svoji armádu, budu mít na makarku, určitě na ovo nejsadnější, nejčivější, nejúžasnější. Duplá pasta, proč je to vyvolávání na rechu? Ale drak nějaký opět. Rozumím, musím přičíst to jméno, aby dostal pod kontrolu. Okay. Dragon? Co je? Dragon Reaper. Dragon Reaper a já. Dragon Reaper, co se jmenuje? Co se jmenuje? Co se jmenuje? Co se jmenuje? Co se jmenuje?
pěry, ale to se to jako nakupovalo, to se taky čím. Jdeme... Tady těch kříž je moc, jsem tady v nějakém chumu těch nepřátel, to je úplný chuchvá z těch nepřátel, to se to jako nějak nemůžu dostat, tak to by teda bylo, by nebylo. Jdeme, nečím kostým, nebo, je, hrdina se na nejší, nemá lektory, nemá lektory, drej, nezaseká mi si to, jsem zasek, nebo co to bylo. Tak to nevím, jo počkej, možná bylo jako mrtvé, až nemohu pokračovat, ano. Nebo položený, jako nevím, jestli to je položený, jako nevím, jestli to stále, nebo nevím. Problém s životem nebo co? Tak kde to mě? Jdeme tady jít. Jdeme jít. Já mám hlavičí. Ty kostry, jak se díky, že se to zrovna dáří. To je banán. Zahrý, no to je nejde, počkej své vůdky asi, že jo. Takže já se jdu. Indium. Izdium. Izdium. Tady máme... Jako co bude, jestli mě vady, jo, hele, první máčník, kde tady jsou dám, musím na máčníka, ne, ale tady je další. Ale když jsme exíry, pro exíry, čo budu stát, jenom je stanský. Jdeme do místa. Jdeme teda... Já tady, tady nakoupit exíry. Jdeme, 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 jdeme. Čertné tady co zdraví, jak jo, tady je hodně zdraví, jak si jdu zdraví. A teď ho tady nemůže nikdo jak léčit, no lidi to byste asi ani řekli, jak strašně rád bych hrál třeba hru. Jak se ta hra jmenuje, ta je doplňci zdraví hero, a černá zář, jak mi úplně zdraví, to je dobrý. Hrdinovi, a to. Jak jsme vám tam? Exorcista, anglický exorcista, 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 to je v křesťanském bohu, že to je jako ďáblovka, ale se to jmenuje, nevím mít až ďábl, víte, jak to jmenuje, není to bude vada, to bude kombi, jak se jmenuje ta hra, to bude kombi, ne, zaříkávač, ne, zaříkávač, ne, Inquisitor se jmenuje ta hra, Inquisitor, Inquisitor, Inquisitor. Takže je to teda poměrně. Ale na sluníčko trošku proukuje, to nastane. To na sluníčku chytilo, to je vidět. Demetra, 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 demetra. To na maximum to světlo, to vlastně vlastně projevuje nějak zvlášť, protože mám to vlastně vidět a vím sám. A to je to, co ruku mám vyskakuje a já to musím vždycky nastavit. Na ta zahrnoucí ruka je slástu v práci vždycky. Když to vyskočí a někdo tak nečeká, že jo, jako to se vyskočí jen tak. No, ale dopíme zdraví hrovi. A teď jdeme do řidičku, co je nám jako co nejvyšší čekají našem čtvrtý, jo, já jsem vyřídil, jo, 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 jo,
Dragon Reaper del Bastion. Dragon Reaper del Bastion. Dragon Reaper del Bastion. Es que la industria es otra. Que traerá. Kam nemetejť? Ale ružová láva. Ružová láva, co by si přát? Ružová láva, o, ružová láva, ružová láva. Ružová láva, ružová láva. Ružová láva. Určitě to je s tím, že to je samý, to je kurva zážitosti. To jsem rád. No, to ještě nevyskne, to se mi líbí, to jako hezky to vypadá, no, to jsem rád, že to vypadá tak hezky, jako mě se to moc líbí, to. To je nádhera, to je nádhera, to je nádhera, to je krásné, to je krásné. No, dobrý, to je jako...
Budeme za nějakými nepřáteli. Ano, tady zahneme tady takhle dolů. Budeme si podívat, jak se vypadá. Pokračování či přátelé. To kdyby takhle uhlí hořelo růžové, tak to je. Ale uhlí hoří oranžové, že jo? Takhle to je jako udělaný, že jako nějaký cej vyhasný, že to je jako nějaký popelavý. Buchy zakrýt nějakých lávových kusů buchy, že jo? Takže ta růžová tam jako prosvítá, ještě jsem pád vznikl. Takým zázrakem a pak vypadá růžová láva, růžová láva, jo, vrátí do lávu, co se líbí, co se s ním, co je krása, co je. Ale tady jsou peníze, něco kresli. Tady to nějaký kocour dost, tak to bylo říct. To bylo říct. Dobře. Já už nic jsem chtěl. Ale tady se sami to píra, jako, si to musíš, aby to bylo. Já bych chtěl to pít, tady ty příště vůbec co pevníš. Tady letí růžová, teď máš nějakou růžovou fialová, no jako sedle fialovou, tady to je taková růžová, to je lepší, tady je taková rysečký. To je lepší, koukej, no. Na peníze mají nějaký okruh. Asi, jsi si taky, no, tam rádi, jsi draků, já radí, či. Já jsem řík. Zkušenosti mu nabíhá. To je krása. Tak je určitě ještě mratí, jo, to jsou nějaké obyčejné, já bych si...
beranů nějakých. No, avatáři to jsou, no. To jsou avatáři. Beru už jako vládí avatáři. Je to v pohodě. Elixíry hned teď, ano, potřebuji nakoupit elixíry, ano, potřebuji nakoupit elixíry, nakoupit přijelosti, tady, Nádhera! Kon v kytku pokračovaná ve bojích úžasných, neuvěřitelných. Takže pojďme to. Dva je zase prdží. Souboje, nebo co? Rozbová, co bude jsou tady, souboje. Super, jdu složit skladbu v metatech v mobilu. A pokud tady nebudu, jdu složit a pak si tu skladbu poslechnete u mě na kanále. A když tady mám klidí, máte se na co těšit, jdu tu skladbu složit, jmenuje se metatech v mobilu a jdu ji složit. Všechno v pohodě lidi, všechno v pohodě, jsem tady teda zase. A budeme pokračovat dále nahrávání zase. Tak já jsem se hezky vyspal, jdeme teda dále hrát. To se mi krásný sny. Takže teda jdeme dát continue.
Co by tam mělo být, to bude bez problémů pokračovat teďkon. No lidi, asi se budete divit, ano. Hele, znáte ten slis? Slis. Ano, myslím slis, zelený slis, jak právě v těch plechovčičkách, že to je jako ten slis. No to vidí jako trošku krupicová kaše, trošku jako klá, která jako ten stromeček do auta. Možná trošku. Asi jo, asi tak voní. Trochu. No, mně se líbí, jak to voní ten slis, myslím, že jak ten slis voní. Já tam rád to voní. Já tam rád. Krugrání, vyloučení, nějaké hraní potom. A jo, tady je nádherná. Jo, jinak lidi, jak jsem říkal, že půjdu skládat ten track teda, tak jsem ho složil. Už je na YouTube, ale video tam někdo neuvidí. No, už je na YouTube, takže teďko nechládáš, čím to video, tak až se budete potom koukat na tohoto video. Nebo jak se koukáte na tohoto video, tak se podívejte pak na ten track, určitě tam bude. Tam je Guzuri tady, tady je ten drák nějaký zelený, krásný, penatý. No, to je nějakou do krví, to nám je nějakou. Padne krví, jo. Padne krvník. A ne to pokrvný drak. Padne krvný drak, no. Padne to kladnou krví zabiják, je to asi, jo. Tak nahlídím se, nepřijde, nepřijde se. Mráčku, ale tak to se dělá obraky. Oni obraky. Oni obraky. Dragůr. Drakůd. Ty šlávu, ne? Chrý šlávu se to. Co to je sopťa? Je sopťa drak. Ne, dokonce se zase jako v textury a nemůže z toho. Drak nemůže z textury. Co zase v grafice? Ty kusci. Vyšou, bro. No. Nevím, jak se mi to stalo, ale pořád cítím nějaký kouř. Jo, ty zase. Zase bude se zát u těch, nějaký... Počkej, mám to asfalt nějaký, nebo co. Zase bude zát, nebo že jo, v bubajících asfaltech, no je. Tak... Já jsem přijel životní sopka skoro, ale nevím čo to je vůbec, ale nekouřím při to. To ještě z... Vídeme, nevím, jak jsem natáčel ty video, nějaký, jak jsem natáčel ty video předtím nějak, tak... Ten tyko... Ono bude to jak nějaký majský kalendář. A já jsem četl knížku o halucinogenech, chtěl jsem se jsem trochu vzdělat. Četl jsem o bardech, o těch... V nějakých mapách, jako, a tady to je tibetská mapa. A oni Tibetani ani tak jako používají, no ono to je, jak používají osvěgeny Tibetani, to může být, a ani ne tak jako osvěgeny, ale je to o jejich technikách. Jak jsem o lepších výsledků při používání nějakých pomůcek a různých houbiček a LSD, a oni to mají tvář, která se jako roztejká, pulzuje, to je na knížce a... No ta knížka je celkem čtivá, já jsem se tak daleko zase nedostal, ale teďka, jak jsem to četl, tak... jaký chlad na duši. Chlad na duši trošku. Chlad na duši, chlad na duši. Hele, já jsem ukázal kostru, dobrý. Taká knížka o tom, když staré, kterou jsem našel a co jsem do toho začetl, tak... Tak mě to i baví. Já jsem nové soustředit někdo na dýchání, nevím. Ne, jakože... Dýchám jak zpomalí. Dýchám pomalí. A vůbec jako...
No nevím jako proč, že jsem se naladil na nějakou frekvenci ohm a teďkon jsem se nějaký zpomalený. A nemám žádný kamen na hrudníku, to nejsou žádný příchod za příchy. Já nevím, tady jsou zase. Ne, tady jsou zase, Je, yeah, ono to už expire, co já to vidím. Ale jde to celkem pomalu, teda. Tak to není nic závratného, tady to expire. A mě ta grafika tady je, tady to šajtu, tohle je moc hezký. Já tady mám chlad, Trošku chladí. Pouci, jo, nemá jet, musí dojet pouci, jo. Umí pouči kousnutí. Ale, jak jsem na ramu. Díky pouči. Nebo že ta knížka je celá nějaká psychotropní. To není moc jim. Já nevím, co to je, to je jedno. Já tu knížku dokážu ale zjistit. Legální. Ale pomoc, se mi otočil zády. Tady jistě koukej, jdou ti se mi. Aha, to je vždycká jako pěkný věc. To je vždycká pěkná za nesluníčko. Ještě se opalavě na zemi sundě. Jak to bych mám? Tak co, jdeme tady tu větr. Jo, mám tady sundíčko nějakou šobu. Ale nejeden si vykládá třeba jako tady. Jdeme se to podívat. Tak co, co to je? Je, a přijde si to zvedne sundíčko. Dobrý, takže... To je zase to tak extra. To není nějak zvlášť extra přeba. Počkám se. To je extra resistant, poison resistant, extra resistant. Jedna to je defensive spell master disk. Defensive spell master disk je tu přeba. No bože, že já sukřenka, nemá to šlo se zvučit, kdyby se tady. 14 zamáš reflexy. 14 zamáč refekt, no to je hezký, ale to je k něčemu tady ta třeba, no, to je slabý, to je slabý, to je slabý. To je slabý, to nic nedělá, No. Já teďka myslím, že to za ně sluníčko nám prý. A já musím teda udělat to, že? Je, tady ta hůka mi se strašně moc líbí. Takže co třeba tady to zavřít a pokračovat, budu se pokračovat, jo? Budeme zase pokračovat, ale tady to je ten, tady ty vzorce nějaký, to je krásný. To jsou krásné vzoričky, tady no, tady tohle tom kruhu na kamarátelu. A bude kolika to dojení nějaký, ale nějaký to máte, nějaký osměrovník, to je nebo co. Co se zajímají věci? Tady je světy, vztah, všechno, lidí se světem. A jo. A zase sbírám nějaký věci. Já jsem se čím jim umíte, to video mám nahraný na YouTube. Baví to, co tady to natáče. Proč mě to baví? Kde je srané? He? Teď třeba tady ten portál, tady z toho chodí vždycky ty příšery. Ono tam jde jít, no, když chcete někam jako nechodit, tak používám Facebeast, je tu Facebeast. Když někam chci jít, tak použiju tu Facebeast, jako zabiju jí. A tu Facebeast použiju tak, že, no ona otevře portál, takže on jako ten hrdina tam může jít, jo. Když on do toho portálu vleze a může se přesunout. No, hezky. Hej, umírej. Já jsem
vampíři, kromě Green, je Jane Krasen. A tady je ten Kristal zase. A jo, draka nevím něco. Co je to za Kristal? To je dobrý, tak jako to je jako nějaká houba, jo, že jako houba, že... On tady jo... Takhle jako zasazení v nějakých pařátek, že to jako drží, že jako ty paráty drží a ten krystál, on je tam tak jako zasazený, dobrý, no, dobrý. Jasně, že on je tam jako takhle zasazený, že jo. Ale nějaká další hezká věc. A tak co to bude teď teda, bude to něco lepšího s tím, ne? Tak jako zabijem ty píšery a to podívám, co jsem to získal teďko. Grafika her, no, samozřejmě věci, že jo. To je nádradek, jo. To se tady v těch věcech neobjeví. To jsou ty věci, takhle, co tady jsou, tak takhle, to je známé, že jo, jako to není nějaký samozřejmě, takže to je jako tady to nějaká lucerna. Asi biologického zákonu, jako no. Tak třeba je to krystal, no, tak jako je to nějaký lampy, no, jo, tak se milím. Moc. Hele, to je to číslo, ani jo. Já nevím. Zelené sluníčko zase, ne? Zelené sluníčko. A jen se stěl, co bude zapínat si ruka na monitu. No, no, zase vyskočil. Jaký boss, ale je silný. Zase spousta jedu, zase spousta jedu. Počkat, co je ten film napis, ale já měl vyřídit mezi tím tam. Já je to vyřídil, tak dobrý, tak vyvolává ty upy, upy vyvolává. Tak to jsou tady ty boty teda, takže to jsou tady nějaké skvělé boty, tak já to jdu zkoušet nějak udělat, že jo, takhle, tak tady ty jsou nějaké dobré, tady ty boty. No, parádní botky, to jsou se, no. Ale zelené sluníčko mi teď zase přikáží, zelené sluníčko. Tak teď konec. Mnohem lepší a tady ty boty Dream Wanderers. Co to je mý boty? To je rád hrdinový. A no, už je má. Shadow Grease a teďka získal Dream Wanderers teda, takže ty Shadow Grease se dal pryč. Je tady díra, co je ty boty, tak je tady díra. Tady díra, tak tam dát kamínek. To asi nejde. No jo, ale tak to, tak... Musím dát pryč tady ty věci, palici nám pryč. A ten kamínek chci získat, ten si chci dát tady do štítu. A jo, tak budu vylepšovat štít, no, potřebuji na to peníze. Takže jdu prodat věci teda. Tak tady Petě prodá, dáme to opět tady města. A na chvíli si vydal tu hůvku.
nemocnička. Tady řešit to, co je říkám sláva, to je šívaný na pěna. Jo. Co tady? Co s tím řekl? Co ničím, jo? Co ničím, to je no. Musím mi vyřídit. A nějak jako... Lidi, jak jsem složil ten track, mám radost, že se mi to opravdu... vytvořit nějak úspěšně a jako ten track, jak se jmenuje teda? Metatech Magie Noblu, to jsem složil track jako track, no a jako líbí se mi, paráda, krása, no nevím, ale musím jít do města pro lavičky asi. Co tady je to nějaký černý vzorec, jako nějaký ty, že ty jako černý kovy, už to tak je ty živý vzorce, no tak se nájde. No tak jako... To je dobrý jako hodně na zaměří, že to dělá jako takovou červenou duhu, to se mi líbí moc, to se mi líbí moc, jako to zaměří. Ještě, že to je taky hezky udělané, že tak najedu myší a tak můžu toho hodně jako blikat, to se mi líbí. A on tady, ten drak teďko jako ne, jo. Pojď řeku tady, pojď volat se mnou tady, pojď mi pomoct tam. Tak, já tak dobrova, že jo. Přijde mě čítem všem tady. Nice. Ten tady kvůli takhle nic. Ale ten, to máte virus tady, tenhle mentor. To máte virus. On máte virus. Já už měl pryč to zelený sluníčko, já jsem tam tak postřel sám hory, já jsem tam pryč. Já chci být znamenec, player. Chci lidi, dávajte hodnocí, dávajte lajky, dávajte lajky, dávajte hodnocí, dávajte lajky. Napište komentáře třeba, napište. Třeba, napište. Jaks. Zkusím dát pěch to zelený sluníčko, jestli to půjde. Já to co vyzkouším, protože mám tady... Je, vypadá monitor jak jako, jo. Co tak jako na kláči? Čekaj, tak jo. Je, zase chcel jsem mi tady šíčko, no, takže musím dát pěch nějaký nějak, no. Musím počkat, tak zelené sluníčko zmizíte, no. Dobrý, už to v pohodě. To věřím, ale já to nesím, že jako ty vyřešit to, protože jdeme tady do města, a tohle jsem si portál, to nepotřebuji Facebook, abych si dostal do jiného světa, můžu použít portál, abych si dostal do města, tak to použiju portál, jo, Facebook k těm různým neobvyklým lokacím, tak tomu použiju Facebook, no. A jak... Facebook, to možná složil track takový nějaký. Tak to... Jo a... Takže já potřebuji teda nekoupit ty... na elixíry. Tak tady nekoupíme eliky. Hezky. Nekoupíme eličky. Jo a... Prostě, proč to je? Národní, ten... Ten můžeme teda prýnit, jo. Problém. Nebo prýnit. To podám. Tak jo. Takhle se nekoupí. Dopět mrdivě zdraví, no. Ale... Udělal jsem, jak jsem se bavil o těch knížce, o těch halucinogenech. To je zajímavý. Přišel na mě, že moduju hlínu. A že budu vypalovat, že dám jako s karamikou něco nebo co. Je, tak to sluníčko zelený zmizí už, aha, už to dováda, tak to je dobrý. Tady dědu a... Tady možný hrdinový. Tady ten to je. Chce tomu možný okouzlat věc, tak mu počkat. Tak, teď. No a takhle si mě mluvit. Teď já potřebuji si mluvit, tak. To nejde teda, takže...
Počka, tady ten toho kozle, jo, co nejde, no? Tady ten druhý dělá. Co to nejde? Nejo, no. Tak, dáme tam štít, tam ten čem ty, já nemám zase těch peněz. Jo, tak já jsem nakupoval ty 3 miliony, vidíte, no. A potřebuje na to 2847. To nemám teda. Dobrý, pěkný štít, hodně bytelný, jo, no, tak... Zde ještě jedna možnost, tak já jsem se počkat, Kováš, já se podívat, jestli by teda šlo nakoupit něco jiného, jako to by hodně vrátil, no, tak to je dnešní vlk, jo, už a jestli tady bude něco jiného, zjistíme, breakfast, vám dej, jo, mladý epic tail, bylo se mě, a tady tady ty rukavice bych mohl dát, to není moc lepší, no to je špatné, ta dvě rukavice v porovnání s těmi, které má. Z něj má lepší. Je, tak co, tak to ty? Co třeba... To už ale nemůžu tady. Koukneme, jestli tady není to, když je třeba. A jinak jdu teda vydat kamínek, který jako ty boty, jdu vydat ten kamínek, tak tady to je to, jo počkat, to je kladívko, že jako to kladívko zničí kamínek, takže tady to kladívko zničí tu věc, třeba mléč, ale tak já tam dám boty, a na družičce teda kamínek, takže jdu zničí tu věc, takže tady dám to rekovy a získám kamínek, no a ten můžu dát tady nějaké věci. Tady těch bod bych tu chtěl dát, ale ona tam není jiná. Není tam jiná. To půjdem, to proč to půjde dej. Teď udělám ten bagel. Že, půjdem, zastavím. Asi, hra, zase hra dál. Vedu randu. Buď ten portál, co já někam přenesu, to je krásné. To jsem rád, tak to jsem zpátek, že jo, normálně do hry. Button, button. Crystal clear. To je zvláštní. Je tady všude, že jo, ta růžová. Tady ten sliz, tady jak je tady ten růžový, tak se jako rozlicí, je tady ten růžový sliz, jako... To tady mají. Ten růžový sliz. No, v tom říkou Jiri, ale já nevím, co. Tak, protože tady jsou draci, jenom je to stávají, co tady mají. Pryč, podívej.
chodit pryč. Já jsem říkal, že si tu knížku nějaký prostě říkal, že tu knížku mám udělat, a já jsem se zasedl na chvilku a mě to bylo dobré. No, to je legální, ale nic takového podívat nechci. To jsem... Dobrý, mám to říkat. Už to říkám, mám něco, potřebuji to řešit. Teď to řešit, co na té nějaké paloupky. My health is low. Your pet is hurt. Protože odpočí, já jsem si v síti, já jsem v mojí hlavě, to jsem na ní měl, jsem ještě pavoučka, já nevím, co tady vždycky, to je právě nějaká chobotnice, jestli ten pavouč zavrhnu oči, jak on se vždycky, on je právě jako chobotnička ta z toho Matrixu, jo, takže, že právě, pojďme tady kutro, vyčetně jako názvy těch nepřátel jako pokoju, ale... A tam... Já jenom to... Tady jsem to vybil! Ale jako tady je sám tak a naopak, jenom s kocourem, tam má kocoura a... Raracha, kocoura se jmenuje Rarach, on je to Rarach, jo, on je takhle nic... Je, tady bych vzít nějakou pomoc. Mně jsou tady ty pohodní. Jak je to, že... Jako... Tak uděláme tady to, když mi draká, uděláme nějaké rachy a pomoc, ale... Ne, ono rozprsk, no, to je náhra, to je... To je náhra, No, hlavně takhle... Tak uděláme racha, to je náhra, já jsem. Ej, co? Je to ej, já mu říkám Hareši. A je... Tak, teď můžu vyvolat další Hareši, tady je spousta metodů, takže můžu asi vyvolat další Hareši, teda. Nepřeba to vyvoláme ty Hareši, opravdu tu metodu použiju k tomu, že vyvolá jako ty Hareši. Tady je klikno, on bývá to Rech, a protože toho nastavené tady na tlačíčku je pravým a na levém velké brboty. A můžu bývat těch Rechů? Pět, že jo, no, pět. Pět Rechů. Nenerimpů. No, tak je to Nenerimp, jo. Já jsem udělal.
Kostry se ani zasekaný, jo, úplně tě. Ne, to jsou došel lektíry. Je, můžu kouzlat. Zároveň, tady v této svatyní věc, takže to nemám kouzlej, teda, když tam toho kouzlej, tak se tady půjdu, kouzlej máme. Jo, hele, jo, pan, že to máš. Opěr, to je já, ten acidní enchantment, takže já jsem toho kouzlej, jo. Jo, a co jsem tam přijel jako za kouzlej, jo, tady, to je vůbec na Rexteritu, a já jsem tam přijel, to je na Rena, já jsem tam přijel, jako vůbec na Rexteritu, teda, ale, tak jako to je dobrý, to je. Dobrý. Jo, a tady jako tak, jako jako to bude světlo, mám základ to stoupat, to stoupat jako nahoru. Tady tohle to je jako ten elixír a... To bude hry nějak pít. Tak to je asi, jo. Třeba... Je tady ještě nejde. Ale tak ale nic se dělá. Tak moment, tak ty vzorce jsou hádný. Já jsem tady ty fíši hryšku pozabíjám. Všechny pozabíjení. Já budu skládat to taky další track, skládal jsem track té virus, mě to bojo. Skládám, to je sranda. Tak jdeme se podívat ke skřetovi, co tady má teda. Tady ten orčík, to má úžasného závěc. Tady teda mám tu úžasného výbory, ne, ale... Když se na to podívám, tak schválím. No, nějaké věci, to jsem mu tam neprodával, ale tady... Ano, no. No se to jako prodělovalo, protože... To se, tak jako prodávám ty věci, jak ono se to rozdělí, zbraně... Je takhle... Co těch hrdlivých záleží, když se to rozděluje, tady misk. Misk a misk, to je takhle, co jsou ty různé věci, jako... No, tak jako... To je zbytek jako proti zbraní a armu, no, protože to je tady jako první, jo, takže je to... Takhle misk, to jsou jako ty věci, jako nějaké doplňky, jo, že to jako... Takhle nic... Tak, takže jako, že... No, doplňky, jako to je jako z nějakou metašuku, jo, takže to jsou ty... Takhle... Věci, zajemraní, prsty, hlavičky. Jako, je kouzla, tak to mají ty uchodníci, takové ty záložky, a oni jsou to jako věci, které jdou získat, že on... Jasně, že... No, to jde kupovat, no, ale tady tyhle ty věci třeba nepotřebuju, že jo, ale kdybych se chtěl koupit, tak jako nebyl by problém, že jo, kdybych na to nedostal pět, no, ale... Počkej, mám 2970, takže to už můžu jít vylepšovat za štít. Já si porazil od draka, chci porazit a vyřídit ho. No jo. Tak to vyřídím a nějaký koní tej. Tady ty věci, no. To je taková všeosměs tady tu misk, no, že to je taková všeosměs. Jdeme se tady podívat. Teď tím portálem půjdeme pokouzovat zbraň nebo kouzit? Ne, štít, no ale tak dobrý, tak štít, dobrý, fajn, tak nevím, tady je slouper a mi tady nějak přikáží, jdeme. Nebo nepřikáží, tak to bude celý, ale jdeme tady pokouzení, tady to, štít, štít, je 3330, ano, takže potřebuji na to ještě víc peněz, hodně tam ten bonus přidám, že jo? Už, tam jeden bonus přidám hodně, předtím tam jsem svatyně, takže ono se zase navýšilo o nějakých těch pár zlatáků, o tisícovku, že jo, ale tak
No, to potřebuje zase víc peněz, takže ty kontrolkou si nemůžu. A to třeba 5, nebo 8 nějaké věci, které bych... Počkat. 5 to nemůžu poslat do města, když jsme v městě a žádné věci, které bych podával, to do sebe nemám. To kouzlo, to není zvlášť moc peněz. A on to Elemental Protection, to kouzlí, myslím jenom na sebe, teď ta kouzla, ale tak jako umí kocou rara Fireball a vykouzlit lukostřelce, a on ty lukostřelce vykouzlí a no, tím pomáhají. A teď to je level kouzla 4, takže jsem mu načil 40 sní. Tak je těch hrách umím. Smrt. Jako vybucha sopka. Zvuce to je za smrt. Já sopka nebude vybucha, jo. To je jako... Ale bude. Dímon. Dímonické sotle, pane bude. Jdeme bitkovat. Je příště rád. A to bude to pět XT, když nějak chytem a... Tak jsem už moc nekoupil, tak a nějaký nekoupil. No, no to je dobrý, to. Jako, to se těžko vydělává, no co? Tak. Ach jo. Tak jo, tak. Tak dobrý, tak jdeme teda bitkovat proti příšerám. Jdeme bitkovat. Musím být na nějaké nepatrno, takže jdeme zase na zpátek portem. A já se přesunu do nějakého jiného portu a co tak. Asi. To je dobrý ten port. Vždycky to vypadá tak krásná doba. Vypadá nádherný. Vypadá nádherný. Krása, co lidi, taky se nám zaklíní. Krásná bublina, co? Yeah. Takže jdeme. Tady je jeden port, další nějaký port je tady. A to bych tady mohl hodně relaxpit, no. Tady půjdeme potem do nějakého patra. A půjdeme tady do... Update taky. A počkej, tak já tu hru, tady tu hru vypnu a zapnu a půjdu to okolo čistě ještě jedno a tady existuje tady to. A tu hru vypnu a zapnu a no a chtěl bych si tam kde příště robili, ale oni by tam něco sobě vytnul, tak tam budou určitě robit. To tam ty přísily teda budou určitě, to jsem rád a jdeme teda na ně. Jdeme na příčery. Jdeme na zítí. A to... Jsem to ale obrlo, který si vám... Příčerky. Ano. Co to je ty? Tady mám mít... Počkat, tady... Můžu zničit od draka, no? Pane, my se by ho zničil ještě. Ještě nevím. Rareši smrdí. Tak na věc rech. Zrovna bych zatím jeden teda. Nějak jsem zjistil. A jinak já jsem zjistil, teda koukal jsem zjistil to za tu knížku a je to Psychedelie, trilogie o halucinogenech a toho autora tam nějak neznám. To je to za autora, nevím. Ne, já mám to tam i napsaný, takže... To je aspoň ty nový stáži, ale... Mou knížky tam to je, takže nevím. Kdo to psal nějak... To vůbec nevím. Film, ale tak jdeme tady díky. To se řekli nějak... Taká... To nemohl schovat do toho vchodu nějak.
Veškeré zdraje mužkou, tady pojď, co nemůže skrz ty nepřátelé promotat. Dělej zdraje, zdraje, zdraje. Tady klikám, tady klikám, no tady klikám, tady. Ježišmarja, on sám nemůže přesto píšer dostat nějak, on to nemůže prostě prorazit, ale to se prostě píšer, že? Ne. Zase. Zase. Ne. Já už jej to ne, reál, to je příšerný, to je vůbec nejde, když. Tady konci to je, tady máme elixir, já nebude pít, elixir, to je, ne, hele, já jsem říkal nějaké věci, tak jdeme udělat kostry na pomoc, tak kostry ty, rechy na pomoc, jdeme, to je nějaký bůh, bitter, takové, beast orbiter, oh, beast orbiter, to je nahra teda, no. Těch věcí hezky, už budu mít co prodávat. Co to bych udělal, Jo, ta knížka, to přichyluje trojky, jo, ale to není možná. No, budou knížky, tam je. No, tam je. Mám polu, kopička, je to psychedelická a vypadá podobně jako všude, jak vypadá podobně, to se asi chodím, dám si to na mobilu a bude to nějak z mého videa, takže tam když tak uvidíte, jak si to budete moc taky užít, když se. Já to nějak upravím. Možná bych upravil trošku na barvy, jestli si to povedete, nevím, ty barvy nějak upravovat. Třeba to půjde. Třeba to půjde, ještě uvidíme teda. Já jsem chtěl vytvářet track, který by se jmenoval T-Virus. Tak nějak obrázek se tam chtěl dát, že jo? Jako chtěl jsem tam dát to psát nějak z filmu, jak je tam ten Doberman. Že jo, že to je Doberman. Asi to je Doberman. Doberman jsem. Nebo no nějaký odtěrný pes, že mám, je to jako napadný tím TV-em a je tam jako udělaný, že jako má nějaký pes, který si má, že je nějaký polezlý už a formální tím TV-em, mě se strašilo, ne, jako, to nemá, jako, má to úplně jako rozplizlá, jako, že to, má to jako, že jako zombie, no, zombie pes. No jo, to jsem chtěl dát trefku teda. A jo, tak mám tam něco jiného třeba ještě uvidím, co. Když to bude T-Virus teda, já nic nebudu to skládat, nic já nechci. Zase. Musím něco vymyslet. Není to, že zase musím skládat ten track. Neviděl jsem je právně vyladit. Pak jsem tam stranil ty výšky a přidám basy, takže se to nádherně povedlo. Mám se o tracku radost, líbí se mi hrozně moc. Líbí se mi, jak zní, že tak brutálně, zase tak brutálně, to je tak skvělé, mi se líbí, jak jako zní tak úžasně, že ty nádherné basy, mi se líbí hrozně moc. Já jdu dodávat golemy, Tady mám jednou golema, to je druhou golema. Já mi tady mám na pomoc. Ne, neumírej, no. Tady ty blesky pěkný, počkej, jak to dělá hry, já to budu vidět, jak to dělá ty blesky. Děkové, pomožte mi. MP, pomoc, tak. A je to, zase to bejku je nějaký, že jo. To tady. To je rostomé, jo, tak jo,
Tak nějaký Pokémon skoro, jak jako rostomlej a musím dělat nějaký krtičák něco. Taky ten Pokémon to ti dělá ten. Jdu jen níže spíše. Taková panenka zavítá k nám, taková panenka zavítá k nám. Panenko má nějakou dojčí. Ne, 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 ne. Drtci krle kvárny, který říká, že je koutě. Nikdo nemá elixír, já. Hele, jdeme tady dát ještě elixír nějaké. A jdeme pěkně přátelům. Tak to je tady nové straně, tady je to nové tady vládnutí. Tady mám ta momentální vládnutí, taková paňka za více okra. Taková paňka, taková paňka. Taková paňka za více okra. Taková paňka, taková paňka. A tam mám další kytku, že jsem to říkal, že jsem věřící v pořádě, ale tak se... To jsou kytky a počkej, má. To má černý střed nějak, ne? Nemá to černý střed, to bylo. Musím být drnou, musím být drnou, musím být drnou. Nějaký kopretně a kytky vše, nějaký normální. To je skoro jak nějaký květlivý děti, ty hippies, jo, trošku a oni co ty. Ale hudba se mi líbí, oni chtěl mají nějaká hippici, hippici, hippici. Tak to, tak dáme tady. Jdeme tady ty kont. Udělat tohleto tady dáme. Tady koupíme věci. Elixír jsem nekoupil. No ale jako já potřebuji ten... Asi... Vyřešit... Tak budeš hodně hezky. Udělal úplně hustý makový oheň, to bylo hustý. Ale tady ten kanál hoří, jak hoří, to je ten kanál. Jak hoří, to je hustý, jak hoří. Počkáme, to je jako komín, je to jako komín, že tady ten plamen a tam je jako dříví, nebo co to je jako? Je dříví, že to je jako hranice, tam ono tam jako hoří, to dřevo. To je dobrý, jak tam hoří neustále, že to tam pořád hoří, jako když to pořád hoří, jo, tak to je hustý, že to pořád hoří a nemůže se to vyčerpat, tak jako když mám vlastně něco na prob, to je hustý, jak to hoří na prob, to je hustý, prostě se mi to líbí, to je hezký. Dobrý, takže jdeme teda. Jdeme teda na věc zase, tak vybojíme hrdinu hezky elixir a věc. Takže... Ale koleje jsou tady hezky. Máme stín a mrosu na kolejích. A jdeme bojovat. Už se nebaví. Já jdu vyzkoušet zničit toho draka, jestli ho tady zničím už, jestli ho zničím teda, tak budu rád, jako jestli se mi povede zničit. Jdu to, jo počká, normálně peníze. Já mám 445 nějakých goldů, tak to je málo, to mám málo goldů, to mám málo goldů. To mám málo goldů. To je tak nějaký parank, to je hlas parank. To je dobrý. Jdeme na věc. Zničil draka. Jdeme na pět. Od draku ukáž mi cestu. Ne, od draku ukáž mi cestu, ukáž mi se, jsme si ty prostě viděl, já se nepotřebuji podívat, když mi tě nebudu čekat, já se nepodíval sám. Krásné růžené nápisy, to je nádhera. To jsou nějaké pěkné vzorce. No, tak. Jo, a já potřebuji za tím odrakem, takže tak to je víc, takže děláme party, co party. Tak to je pryč, jdu tady dát, no, ne. No, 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 no. Jdeme za odrakem. Ale to potřebuji napěchat zůstej. Symboly. A to, tady to je tím boj. Tak mají ty být určitě dobrý, co? Dobrý, co? A tady máš tady šláče na nebesky.
Ne, já se těším, že budu natáčet třeba nekrovič, no, ale tak na mě toho draka teda. Jestli to půjde, na mě toho draka. Pěkný krystaj. Bude, stane za krystaj. Tak to jsou, to jsou ty. To je prsy, ne? To je prsy. Mentový krystaj, super. No tak, ne, tak dobrý. Krystal je mrý nějaký. A to je jenom nějaký krystal, který oni nedokážou použít. Mně se právě líbí, jak ten krystal, tady to udělali, že on jako ten krystal tak teď teče, že jo, že ten krystal nebo už je jako ten to je hustá hmota. Parantimota, jdeme. To je no jo, tady je portál a jdeme za odrakem. Odraku. To se má odrak na co těšit. Jestli to tady jako zvládnu, no. Jo, bylo by to dobrý, chtěl bych zvládnout. Chtěl bych zvládnout, no, to bylo dobrý. Asi, ale to já nevím, tady je tady plamený kovice, tady jsou rádi. Je krása co. Asi, tady to je jako kostra, že jo. Tak. Další kostra. A dobrý, jdeme s odrakem, odrak tady nabije všude a na stranu nechce, on tady má tady asi ještě všechny. Takže brák jsou tady, jak se válí. On je tady, co je tohle tady? To je tady za kost, jako nějaká kost. Myslím, že to je tady, ale to se mám tady, ale. Tak jdeme na věc, odrak. Dejte, počuji můj profesor, tady středu krystalu. Vrátí se zpátky na svět jako odrak. Takže odraku, vy to tady, soudný den, to by přišel, je tady tvůj konec, to by tě zničí, to odraku, odraku, no to. No, ne, tak to takový bílou chničí lepé, chápu, ale ne. No, no, ještě akorát se s ním moc neporadíte, tak by byla tempy a uvidíme, jestli to tady to pomůže, to vyvání. Tam na to asi mám elixíru ještě pořád, no. Asi to nepůjdete, ničit ještě, jo. Se pokouším ničit na poněkolikáte a pořád to nevykážu pořádně. Je to těžký nepřítel takhle pro toho alchemistu s těma ostatníma hrdinama, s těma přesmo důma, s těma s Vanquisherem a se Strollerem, to jsem to zvládal bez problémů. To zašlo úplně samozničit, ten přátel, takhle co nejde jen tak, no, ten odrak. To je těžký, jo, je těžký, jo, to není tam. Není moc jednoduché. Mám své identky, mám nebylo zničí identky. A já těkou jsem obraně hodně. Počkej, tak to ne. Tak to si nějak moc nepomohlo. No, jako jak na to dokonce koukám, tak jsem tu alchemistu měl zaměřit spíš tak, že jsem neměl řešit s ním nějaké impy a takové ty vajzosti, nějaké pomocníky a měl jsem ho spíš zaměřit vysloveně na útočná kouzla, protože to by to zvládlo snadno. No a jak jsem to udělal takhle, že jako jsem chtěl, aby mu pomáhali jako takhle si pomocníci, tak to je jako těžký, že jo, s tím, jako no to, no zase tak moc nepomůže, no, tak je to, tak nám tady trošku špatně, že jo, jestli v tom případě, že jo, tady jsem hrál na Rexin, na místě od Raka, Rexin je tady dneska, já jsem možná něco obral pomoct, no, nic k snad, no. Spry za sebe, ne, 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 ne. Ale mi jo, to jste pomohli, co? Chci z toho. Tak já aspoň pozbírám tady ty Rexy, že jo. Zase, Už je to tady. Jo, já mám zlaté věci a ta kouzla, jaký mu udělat, tomu to moc nepomůže, no, tak uděláme tady. Tak, jak by to šlo udělat, tak mi lidi, počkat, jak je to tady, takhle jste, kde to je ten Shogrey, to je, to můžu šát. No a to je dobrý ten Shogrey, on je to šokuje, oni to můžou nic dělat, tak to je aspoň dobrý to, no. Takže ten Shogrey, to možná trošku pomáhá, no to je. Pomáhá to, no, já mu
naposled. Já bych chtěl situaci skvěle teda přejít to znovu. Já se jdu podívat do města, jestli by to šlo nějak resetovat. Já jsem se na to už koukal, jo, tady mám svědky. Ale to tak nejde, takže musíme se vrátit tady trošku na zpátek. A to půjde. A to půjde, dobrý. Tak jdeme to udělat. Jak je to tady? Tak, return to town. Return to town, to nejde. Jdeme... Kde je to tady? To resetování skillů. Já to tady chci nějak provést. A druhou tady mám, no. Jo, tady to je teda... Shared stáž, ale tady je shared stáž, takže... Takže to je pro ostatní hrdiny. Tak já jdu udělat teda to, že... Tady do té shared stáž dám z destroyera nějaké věci. Z destroyera... Dám ty věci. Memory Monk, který můj destroyer, to je Memory Monk a tady tohle to. No, to nějak přišlo ty věci, Vanquisher, ale Memory Monk, to je destroyer, tak já tady jdu dát. Jdeme to teda udělat, jdeme tady to šaresta, až nějaké věci pěkné, tady bych mohl dát hrdiny. Epic Monk's Blade. Budeme mít takhle, budeme tady, jak se tady takhle popisovat, tak nevím co. To je ta shared stáž, takže dám hrdinovi tomu svému lepší vybavení. Tomu, počkej, tady je takový derviš, hele, derviš je můžu, bude, to bude kouzlit. Rarach 5 bude kouzlit derviše, takže ještě si jdu podívat, jestli tady v této turnovice tady, co bych ho použít. Tak to jdu všechno teda dát k tomu, jak jsme to hrně Devilinker, hrně, to je Devilinker, takže to jdu dát k němu, Devilinkerovi, a od Destroyera tady od Memory Monka, to dáme tak k němu a jdeme zničit od Draka, teda už konečně, no a ty věci teda, doufám, že to bude moc používat, jdeme budeme to zjistit teda, jestli to půjde nějak a tak počkej, dáme tady od charakteru a tady jdeme to vyzkoušet Demon Linker, tady tohle tady, takže tu shared stáž jdem použít, dám mu tam lepší štít, dám mu tam lepší věci, jestli to teda půjde, takže tady ta shared stáž, a on je může používat, on je může používat, tak to nemůže, tady ty rekavice. Takže to je silnější.
takže tady, počkej, to tortilu z orby, takže tady tohle to lepší jezlo mu tady to dá. No co to je? A on ti může kouzlit, takže jako na ta huka, no to ti může kouzlit tak, no, tak je to v pohodě. A tady ten prsten, fastrata, klasika, tyto hrstrata, tak to nám jistě, no tady to mám medzi. Dobrý, a on má tyko všechny ty věci nasazené, ramena má dobrá, teď ta ramena, to se mi dal plný, a já ramena tady nemá, ale rukovice, ty teda ne, nebo co tady, tak tady dáme, počkat, nejdříve, jak si je pozmíná, I'm overburdened. Jo, overburdened, to ne, tak to dáme, tady to, a tak to mi umírá. Není to má Alexi jako inventář. To tady hodně přístroje. Já jsem chtěl asi sázet to nějakými věcmi ještě, ne? A jak to už tady nebudu nic změnit, dobře. Takže jinak teď. Rarach se naučit kouzlo. Rarach, už je to nějaké kouzlo. Takže já chci, aby místo tady to fireball, no tak počkat, tak dáme se fireball pryč. A teď konc teda neumí fireball, ale budu mět derby ještě. Tak to dělíši chci vyzkoušet. Uvidíme, jak to na tom bude teď. Takže jak vypadá ten jedňák? Jo, dobré. A na to hlavně kleštíce. Taky mají oprysk. Takže, dobře, Drňan na tom bude jako asi lépe už, tady jdeme to vyzkoušet, jak to půjde teď, takže uvidí. Tak jo, tak jdeme na to, ale počkáme, můžu tady tím portálem tady normální, takže to bude bez problém, tak jdeme. A jdeme teda na tohle draka, no. Teďka to bude voničem jiném trošku. Takže jdeme. Takže draku, uvidíme ty kone, jak to půjde, no, uvidíme teď, ale teď už to dopoznám, ale to tady to určitě nepřáta, víte, lidi, počkej, dáme se hempy, kouzlu hempu, to ne, jenom kouzlu hempy, no, tak to je, Já jsem ho ještě neudělal. A to jsem předtím aspoň něco ubíral, takže
To je těžký. Musí ubírat tam to. Zase se mu nic neobrám, tak počím to není, já se mu tady snažím nějak ubírat a že mi to nějak nejde. Počkej, tak ono mu to neubírá, tak to je nějak špatně, tak já to jenom tady to. A ono mu nejde ubírat, tak jako, no, tak on si pan hrdina teďka. On má tady knížku, že je zvláštní, armor. Ale já tomu od drakovi neubírám, já mu neubírám. To je moc dobrý. To je elixir, jsem obral jak málo, to je
zemlji što je vidio. Těžké, jak to v tom je. Počkáme. To nebo co? To ničím to.
Pero si no hay inflama, ¿no? Tak to nie musím rychle tady dělat.
Já chci hrát potom ten Leap of Fate. Tohle někdo to byla ta dobrá, jak ten to je nebo to ani až moc, jako to je to extra. Teda hra, Necron, to Dragonite, to se mi líbilo. Ale teď ten Odrax to nejde vůbec ničí. Tak ničemu, to je ničemu úplně. To absolutně vůbec nebaví. Oni mě porazili, já jsem tady hrdinu vydával takové úžasné věci, aby ho porazil toho nepřítele. Určitě lidi, když nám z vás není. Vy, co nejste mým odběratem, vy lidi, třeba si vás můžu prosit, každého z vás, tak když tak to dejte odběr, tašičko odebírat a co to tady, to dejte tašičko odebírat a ten si mým odběratem. Asi to potřebuji, asi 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 potřebuji,
pokud vás má videa zajímají, tak já se určitě jenom vrátím. Když bych mi to video chtěl napovědět, jsem to ještě můžu vás baví. No, doufám, že jo, ale co pědí, tak ještě. Ještě, koupím ještě na vyšší řady bych vyrobil tu 5000 koní. Já také lidi, jak to lidi víte, nevím, co se naučím, to je se sami naučím. Demon Crew, Alchemista, to je zvláštní zajímavý. Prohlábí, úžasný. Víte, že dokáže porazit toho draka zatím. Ale to se povede, to se povede, to se povede. A mě lidi... To se povede se na příště, jo, a ruší se s námi Petr a chtěl, a ten tady říkám, kam zabil, to je. Takže lidi, já se tam tě loučím, ještě. Já jsem tě loučil, jak jsem říkal, tak se uvidím v příštím videu, tak se uvidíte, čau.